принесе вам новини. Ні, то тady neznají. Štice, co by mohlo? Tak třeba půjdem spolu do Betléma. Nepůjdem spolu do Betléma, to je od Ostravy trošku z ruky. Tak počkejte. Tak co třeba štědrý večer nastal, když jsem doma klasal? Že jo, já jsem si, že jsi říkal, že chlastu budou v Ostravě rozumět. A zazpíváte si to s náma? No jo, ale zvládne to na hlas? Tomu v Ostravě říkáte na hlas? My v Praze tomu říkáme potichu. Ale nevadí. Uvidíme, třeba se v průběhu písně zlepšíte. Ale ne, abychom vás motivovali, uděláme si takové pěvecké session. Prostě takový jednoduchý pěvecký cvičení, já to dělám každý ráno, víc jak 3 a 3/4 hodiny to nezabere. Pojďte, zkusíme si to. Opakujme po mně. No a schválně, jestli vy dokážete hlasitější lodyhu, než nám leta půlka, jo? Zase sa v nám je, šťastný a veselý, kdo se nám je.